malinkatá ještě. No, tam jsem malinkatá. Hele, tohle je krásný, to vůbec neznám, tyhle fotky, koukej. Měl jsi culičky. Já jsem to taky nikdy neviděl. Tyhle, viděl jsi někdy tyhle fotky? Ne. Já jsem nikdy neviděl. No možná jo, já si to nepamatuju. Stačí se děti prohrábnout šuplík, který je plný fotek. Tady je několik šuplíků plných fotek a proto jste to neviděl, protože se k tomu těžko člověk dostává.